Stále vycházejí nové hry pro dvojkové MSX. Jednou z japonských novinek je trochu zvláštně nazvaná vesmírná střílečka Caravan Boomer. V malé a ploché krabičce ozdobené screenshoty ze hry najdete malý manuál v japonštině a jako médium dvě diskety. Hrát se dá ve dvou režimech, normální režim nebo caravan mod. V caravan modu chybí pozadí, levely jsou kratší a bojujete hlavně s bossy. Souboj s bossem. Velká kosmická loď. A podařilo se mi dostat. A druhý level. Sbíráte samozřejmě různé bonusy, které obsahují nové zbraně, zrychlení zpomalení a takovéhle věci. Bombu, která vyčistí celou obrazovku, kterou jsme právě viděli. Caravan režim nemá pozadí a bossové přicházejí rychleji. Další boss.
co je na Caravan Boomeru zajímavé, je soundtrack, jehož tvorby se zúčastnili staří japonští mistři z 80. let. Je vidět, že se příval her na MSX zatím nezastavil.